Mateřská školka. Tohle to jsou malí skinny trikolorci z 9. srpna. Tohle to jsou skinny trikolorci ze 7. srpna. A tohle jsou geniáčci z 5. srpna. Všechno se nám to narodilo najednou. Tyhle ty jsou mrňouskové, ty ve 4 dnech měly ještě kolem 50 gramů jenom, ale všechny rostou a jsou veselý a čiperný. Tohle máme bílý červenovoký geňáčky a tohle to je aguti krém s krémem asi, holčička. A tohle je yorkshireský teriér Kačulka.